Zbývá cenu, jestli máte chuť
trošku mě tím pomůžete, protože mě se bolí za krkem. A že bych to trošku jako... Jo, tam je zvítězili, zvítězili, to je druhý refrén, na to není nic. A já na tom přivadím svůj den. Se zrychluje čas, kolik rokůdí hodin.
Prostě ona to strhala. Tak se
ta šla do kytek normálně. Vědě, že bych jí doporučil, aby si koupila CDčko. Vidíte, tak to proč nemá. Já jí to doporučím, jí to řeknu. Pavel Kantor. Já jsem se na vás strašně těšil, na všechny, protože jste mi důvěrně známí, někteří, někteří víc, které jsem ještě pozadně neviděl. Ale chtěl bych vám dostat zpívat 4 písničky. Možná, že to bude prefunglově nové písně, které jsem takhle veřejně ještě moc nespíval. Ta první písně je spojena s takovým osobním zážitkem, který je pro mě ohromně silný. A to sice to, že vás dneska všechny vidím. Víte, já do té doby, když jsem chodil zpívat, tak jsem vždycky viděl jenom siluety. Nikdy jsem neviděl lidem do očí. A protože jsem díky Pánu Bohu mohl získat nové oči a nechal jsem si vyměnit optiku, tak je to pro mě něco naprosto úžasného, protože na všechny vás vidím. Takže neberu to jako samozřejmost, to, co mám na očích, to jsou obyčejná skla, to nejsou dioptické brýle, ale to tak se zvyku nosím, protože bych se bez brýlí cítil už nahý. Takže je to pro mě něco fakt úžasného a písnička, kterou bych chtěl Pánu Bohu poděkovat za to, že mám druhou šanci, je tahle. Co já ti dám za to, co přijímám? Jsem obdarovaný
ti dám. Už nevím, kudy kam, tady mě máš. Před tebou polekám, co já ti dám, tady mě máš. A všechno, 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 teď všechno je tvé. Staří na posinka nemá to místo.
jsem někdy četl, že nevím, jestli to ještě pořád platí, protože dneska se situace mění strašně rychle, že nejsušší místo je na poušti Kalahari, někdy v jižní Africe, kde přes 55 let nepadala, nespadla ani kapka vody. Takže jednou, kterou obvykle zpíváme.
Thank you.
Bye.
náhodou v této písni se zaznělo slovo hromádka, tak je to úplně náhodou a špatně, no. Já si místo toho slova musím myslet to slovo skořáně, nemám na správném místě. Nevím, proč se směješ, je to tragický. A zároveň jsem v této písni se chtěl představit Pavlu, naši novou solistku. My se tak nenávadně umlazujeme, jako no. Aby se mohli dát stále.
vás ano, představit. Ano, my jsme, snad se nestalo, že by třeba dva všichni po sobě jsme získovali ve stejné sestavě, tak jak ukradoval Valašsku. Takže máme tady sourozence z Garbovy, pomojilové dnes je to Honza, je tady Stavenčista a op mojeho bratra je to Jana Mandelínská zpěvačka. Takže... neví, že potom ten soudní den, takže všechno to zlato, které si nazhromáždí, tak stejně bude pryč. A autor zpívá, že radši bude mrtvý a bude mít duši jako zachráněnou, než spasenou, ano, přesně tak, než... Teoreticky to znám. A že jako bude radši v pohodě takhle. A no a to je zhruba tak všechno. Myslím, že znamená to slovo. Oh, I'm gonna get down on your knees and pray.
Yeah.
druhá píseň je píseň, kterou máme velmi rádi. A ta píseň říká o tom, že ten člověk, který zpívá, už se moc těší do nebe. Duše má vlítel z můru, o pane můj. Duše má vlítel z můru, o pane můj. O pane můj, až se mnou we
ta cesta vyspěvá asi po roce a půl znovu, takže dneska jsme přijeli trošku na lehko. Nechali jsme orchestr doma, takže jsme tady jenom v a kapelu ve sestavě. Ale vítám si náma Katku, která je znám tady poprvé na našem první koncertu. A tady už máme nějaký malý další na cestě. Takže doufám, že budou vyspívat. Dobře, co bylo příčinou roční pauzy? My jsme si potřebovali trochu odpočinout, protože jsme zjistili, že nás začínají tlačit koncerty a trošku na nás budou tlak, aby ta kvalita byla vyšší. A my to chceme dělat z toho důvodu, aby nás to bavilo a aby jsme mohli lidem na pohánku něco říct. A už jsme cítili, že se to trošku vytrácí. Takže jsme chtěli, aby jsme získali zase během toho roku to nadšení a tu chuť. Dobře, tak vám vydrží. Báječejná Opadne můj, proč tak?
musím držnout to vůbec. Díky.
vyjmenovat, co všechno zpíváme, ale teďka zazní mozartovská melodie, původní český text zní Páni, zpívejme si kánon, a my jsme to teda museli na dámy, zpívejme si kánon. Dámy, zpívejme si kánon, háčko na ten piano, hlavní tón, hlas jako zvon, my všichni máme kůň věc, on zákonně není nikde přát. Dámy, zpívejme si kánon, že bychom neměli zpívat kánon. Take me to the water, I wanna be baptized.
Yeah.
děkujeme za krásný zážitek. Opravdu jsou to Bohem obdarované hosty. My ještě jednou děkujeme za pozvání. A doufáme někdy, až ty okolnosti, které vás dotlačily k tomu, že nebudete moc teď vystupovat, se zase upraví, tak doufáme, že vás někdy ještě uslyšíme. Skupina jste. Slyšíte, jo. Já jsem ještě na pódium pozvu bratra Dymáčka, má pro nás několik slov a závěrečnou modlitbu. Jsem seděl dneska odpoledne, tak mě přišla jedna myšlenka. Je pravda, že nespívám a je to dobře, že nespívám, ale mluvím. Takže tedy berte to tak, že to řeknu. Když apoštol Pavel chodil na svoje misijní cesty, tak ta první misijní cesta šel s těmi spolupracovníky, přišel také do města, které se jmenuje Antiochie Pisidická. Vešel do synagogy, je v Biblii napsáno, když tam vešel, tak ti představitelé té synagogy mu říkají, nebo jim, jemu a jeho spolupracovníkům říkají, bratři, máte-li slovo povzbuzení, promluvte k lidu. A oni promluvili a to řeknu za chvíli, chci říct, že dneska odpoledne jsme tady slyšeli spoustu písní a všechny písně, možná až na výjimky, měly slova, která byla slovy povzbuzení. Cítili jste to tak? Chci myslím, že to ještě řeknete důrazně. Ale je to tak. Všechna ta slova byla slova povzbuzení. Proč? Protože to bylo slovo o Ježíši Kristu. Oni totiž ti bratři apoštol Pavel a ti jeho kolegové, když se jich ptali, jestli mají slovo povzbuzení, řekli, máme. A mluvili o Kristu. Mluvili o tom, co Kristus přináší. A dokonce mluvili tak, že když odcházeli, tak ti lidé za nimi vycházeli ven a říkali, že by chtěli, aby za týden přišli znovu a pokračovali v tom vyprávění, protože to byly fantastická slova o Ježíši Kristu a pro povzbuzení. Nevím, kolikátý je to ročník, 6. Takže je dobře, že můžeme všichni tady po 6. slyšet ta slova povzbuzení. A věřím tomu, že také po 7., možná po 8., po 9., prostě berme to tak, protože vždycky je dobře, když můžeme slyšet právě taková slova povzbuzení a také i v té formě, kterou vy umíte a já neumím. Já jdu, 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 jd